Tady nějaký truck servis. Truck? No, tak karavan, ne, karavan taky opravujou, ne? Byl bych nervózní víc než balun. Ale já jsem to říkala, dneska to je fakt premiéra, nemáme s tím vůbec zkušenosti, je to poprvé. Takže jsme nervózní, asi Balu říká, že tam fakt ty ložiska jsou horký nebo co, tak... To není horký, hej, to je... Vařící. Vařící, já to neudržíš ruku, já jsem se spálil, hej. To ještě očekovat teda, jo? Tak Balu to šel zčeknout, tak uvidíme teda, no. Balu už jde, tak počkej, tak uvidíme. Pipi, tak co? Je tam páneček? Se nám zase otevřeli dvířka na naplnění, ty vole, nádrže na fresh water, jakože na pitnou vodu. Ježíš, to je cesta. No a co ty ložiska? Přijde mi to stejně teplý, takže nepřijde mi, že by se to jako nějak zahřálo. Jo. Tak by se tam, nebo to hlavně by se to nezahřívalo víc už. No jasně, no. Tak to prostě... Zkusím jenem, čau, hele, zase někdy. To zkontrolovat, jo, teploměr rozumíš v ruce. Tak co? Ty vole, pila. Pila, už na tom udržím ruku. Jo? Jo, to bylo asi no, tak to je odběr... dobrá zpráva. A nebo se to musel rozchodit, to ložisko. Ne, tady je i osadilek, Balu, už se blížíte do Kalifornie. Hele, no, za... Hele, dva sjezdy. Na zimu jsme tam. Dva sjezdy a to. Ej, oj. To máme krásný počasíčko na té naší nové cestě za dobrodružstvím. Dneska koupačka na spring. Brutální koupačka. Brutální koupačka. Neproběhla. Hele lidi, ahoj u nového videa. Prvního videa, jakože už z našeho tripu. Kdy jsme první fakt... noc mimo vlastně náš domov. No, náš, no. Jako naše prostředí, který známe, že? Takže, už to zaznělo, měli jsme dneska jít na koupačku na Springs, tady na Hard Springs, na prameny sladkovodní. No jenom, že prostě od rána chčije, což samozřejmě by nebyl problém, že když se budeme koupat, stejně budeme mokří, že jo? Ale prostě potřebujeme pro vás matro, že rozumíš, pěkné obrázky, fotky, blbosti a takový. Tak jsme to odpískali a řekli jsme si, že dneska využijeme toho hnusného počasí a budeme makat. Tak si jdeme akorát teďka koupit něco k jídlu. Tady mi říkala, že tady je zkrátka na ty Springs, ale že to je jenom pro golfový vozíky. Tak super, a nebo cyklisty. No, takže děkujeme za informaci. A tak tady má každý, tady má každý. Hej, my projedeme ten kemp, ne? Ukážeme to. Takže využijeme to k práci, že konečně se stříháme nějaký videa, protože teď toho zase bylo před tím odjezdem. Masakr a to. Tak to projedeme potom později, dneska v tom videu. No, takže teďka si jdeme koupit něco na jídlo. A viděli jsme tady nějaký market nebo co, tak uvidíme, jestli tohle to bude jako... Tohle je právě jedna z věcí, ze které se na cestách hrozně bojíme, protože jakoby už máme takový svoje obětý obchody, máme rádi Lucky's, máme rádi Trader Joe's, Aldi, už tam si v každém obchodě máme něco, proto jsme jezdili special do toho obchodu. Ale právě strach, že na cestách vlastně nebude tolik vlastně příležitostí tyhle ty obchody mít poblíž nebo tak, že třeba budeme rádi, když tam bude tyjo, z hola hola Walmart, tak máme strach, že tady jede zrovna na voziku. Zrovna na voziku. Takže máme právě strach, že jako budeme třeba odkázaní často na Walmart nebo tak, jo, takže z druhé strany se určitě potkáme spoustu nových obchodů, které kde bude co objevovat, zase budou nové možnosti a to, ale některé místa asi budou slabý, no, to tak uvidíme. Teď jsme objevili obchod, který se jmenuje Hitchcock Market. Už jenom to slovo market, jako prostě, tak říkáme si, tak půjdeme se tam podívat, jestli to je jako malý Walmart prostě, to znamená šitózní potraviny, anebo... Ale jako ten jejich leták už stál za to, takže asi to nebude žádný fresh. Asi to nebude žádná jako jitpoška, no, takže se asi půjdete podívat s náma a uvidíme, co dál. Jo. Už jsme tady, Hitchcock, Big Black Cock. Ale prázdný. Co se to myslíš, že ne? No, uvidíme vevnitř. Myslím, že to bude asi jako klasika, nějaký Dixie, ale... No to bude, no. Vypadá to tak... Uvidíme. Nejpá to úplně zle. To je úplně levný. Terka říká, hej, jaký tady budou ceny? Říkám, podle letáku to vypadalo v pohu, hej, taky kus melounu za 99. To u nás by to stálo tyhle tak 4-5. No to jo, to bere. Jo. No, co? Jak máme pokoupeno? Mrňatům jsme koupili kuřecí, hele, normálně, víš co, protože naši pejsí kuřecí. Nějaký véca, melouny, no. Melouny máme. Melouny máš ty, teda, sorry. Melouny máme.
A ještě mě tady stihl jeden Američan zesměšnit. To si musím postěžovat. Nemají mě se hejtil. Podez na mě. Odkud jste? A já říkám z České republiky. Ono, já jsem tě viděl, jak si par... No, já jsem viděl, jak sparkoval, jak ti ukazovala. Tak jsem si říkal, ty vole, řídí trák, prostě musí ho navigovat ženská, jak má couvat. Ten nebude odsaď. A já říkám, hej, já mám vzadu úplně mega obrovský taždý, prostě kvůli karavanu. A prostě jako, víš co, to je půl metru za auto. No tam mám taky, ty vole, co tam s tím v pohodě. A posral to, ty vole. Držíme morbě. Držím morbě. Hej, mrkejte na to počásko, dneska nám to vyjde, že ňuňu? Jo. Jsi nějaká jako nenaladěná. Jsem naladěná. Tyhle, čekají nás prameny. No. To jdi s košem, že? Klasika. Vydali, jo. Tak někde úplně na nějakým tyho rybníku. Tak někde v Tunisu, hej. Hele, my už jsme teda byli na Ginny Springs, což je odsaď kousíček docela. Je, když tak video na našem kanále, a to bylo úplně v přírodě, prostě úplně nádherný, a tohle to vypadá spíš jak koupaliště, že? Ty jsi to už otrávená, že? Suno. Tak jdem to někam to a jdem do vody. Tak co, Ňuňu? Nebo mě to zajímá. Ty jsi otrávená. Ej, protože jsem byla těch Ginny Springs a to bylo úplně milion a jedna. To byla prostě křišťálová voda. Nebylo tam tolik lidí, nebo to tak jakože cákali, ještě koupali, ještě bylo to takový jakože propojený ty prameny. Víc v přírodě, tady to je takový jako... Na mě moc. Ty Češi budou furt nešťastní, ty vole. Takový, a tak to vidíte sami určitě, když se podíváte na video z Ginny Springs na našem kanále, to hodně starý video, a porovnáte si tady ty dvě místa, tak to uznáte sami, že jako tady to je ono. Tak si zajedeme na jiný, máme tady ještě, víš co, okolí pár dní, tak si zajedeme na jiný Springs. No? No. Tak jdem, já už jdu ven. Mám nějaký štěstí na ten dešť, co? Teda jo, ne. Přijeli jsme ze Springs. Tak akorát jsem stihl nachystat auto, jakože zaháknout karavan. Terka to nachystala zevnitř. A normálně chcanec, že? Tak jsme zatahovali slide a už začalo pršet. Takže jako tak, no, ale zmokli jsme trochu, že? Já nechal otevřený okýnka na autě, hotovo. Takže máme teďka přejezd. Ale jenom krátěčkej, asi 20 minut pojedem po chviličku. No, kousíček. A budeme bydlet zadarmo, což se dozvíte všechno v příštím videu. A ještě jsem si říkal, jestli nedáme tohle, nedáme baluovo technický okýnko, ne? Můžeš. No, k těm pramenům, jak se byli na těch pramenech, tak
nevím, jestli třeba víte, my jsme už o tom několikrát mluvili, tady na Floridě je asi nějaký, myslím, dočetl jsem se nějakých 700, jo, a vždycky mají takovou krásnou průzračnou barvu a takový, a každý prostě, když jede na Floridu, tak každý chce vidět Miami, rozumíš, Everglades a takový, ale málo kdo, že jsem neslyšel o nikom snad, kdo by znal tyhle ty prameny, a ty jsou tady úplně vyhlášené na Floridě a určitě vyražte, protože my tady máme jako kdyby, Florida je prostě celá jako kdyby písek, jo, si to představte, fakt žádný skály, nic takovýho. A na západním, jako kdyby západní části Floridy, tak zhruba od Sarasoty na sever, jo, celý kus, tak tam je jako kdyby strašně vyhlášený, jako kdyby spodní vody, říká se tomu Floridian Aquifer. A myslím, že česky se to říká zvodeň, nevím. A tam je fakt jako, že prostě pod, já nevím, pod pár metrama prostě pod zemí, je souvislá vrstva vody, jak kdyby prostě, tam jsou úplně brutálně ty horniny, všechno jako kdyby nasáklý tou vodou. A proto tady vznikají hlavně, když vždycky slyšíte třeba na Floridě, že se dělají sinkholes, tak ty vznikají právě tady v téhleté oblasti, kde je ten aquifer. A třeba tam, kde jsme bydleli my, v tom Jacksonville, tak tam se třeba za celou dobu prostě historii, co se je zmapovaná, tak tam se stala jediná sinkhole, jo. A to bylo stejně jenom jako nějaká jenom prostě studna nebo něco, rozumíš, nebylo to prostě ten jev, který je známý jakoby pro Floridu. No a tak ty prameny a všechno, jak to tady vyvírá, tak jak je tady ten písek, tak to vždycky prostě udělá takový jezírka, takový bazénky, kde je krásná azurová voda, takže určitě vyražte, fakt to stojí za to. No. Tenhle úsek videa natáčíme trošku se zpožděním, protože budeme mluvit o ubytování nebo o kempování v Americe zadarmo. A my jsme si tady tu službu chtěli nejdříve vyzkoušet a můžeme říct jako naše zkušenosti. A když můžeme z vlastních poznatků vám říct jakoby ty fakta, tak Bal vám řekne o co go. Dneska budeme mluvit o službě bundokerswelcome.com, kdy je to prostě je to internetová stránka, která sdružuje jako kdyby prostě lidi. Všechno to jsou RVčkaři, to je jasný, jo, prostě. Ale na jedné straně jsou lidi, kteří mají pozemky, baráky, prostě mají pozemek u toho baráku a umožní prostě lidem na tom kempovat na tom pozemku zdarma. A na druhé straně jsou právě RVčkaři, kteří jezdí a chtějí kempovat zdarma, jo. Takže vy se zaregistrujete na tuhletu stránku, registrace stojí $30 na rok, anebo $75 na 3 roky. Což je prostě pecká, protože když si to vezmete, že fakt zůstanete někde stát prostě jednu, dvě noci, tak prakticky během jedné noci máte tohleto členství zaplacené, jo, protože my jsme třeba byli v té Haně u nás tam a tam se platí $34 za noc. Takže, jak říkám, na jedné straně majitelé baráku, na druhé straně RVčkaři. My jsme samozřejmě jakože RVčkaři, zkusili jsme tuhletu službu, zaplatili jsme si to členství, našli jsme si tady flek, kde chceme bejt, úplně nás to okouzlo z fotek. Přijeli jsme sem, hele, řekni sama, že. Úplně okouzlující nádherný místo, jsme tady přímo u řeky, fakt nádherný prostě klid, tyjo, pohoda a hlavně úplně to nejkouzelnější na tom všem je tady ta pohostinnost a jakoby ta vstřícnost těch lidí, protože oni za náma přišli, tady si k nám židličku, bavili jsme se o České republice a tak prostě úplně nenásilný, příjemný, perfektní jako společnost, my jsme to byli úplně jako vyřízení, že? Ono právě, že jakoby na jihu je tahle ta jižanská pohostinnost, ono se to říká jak Southern Hospitality, že to je tím je jich úplně vyhlášený, že oni jsou takový hodně vstřícní, hodně pohostinní a to nám... Tož, jak u nás na Moravě na jižní, že? U nás na Moravě, zajdi do sklepku. No, my taháme lidi do sklepa, oni nás to zatáhli do lesa, ale úplně fakt jako perfektní, úplně strašně fajn a dokonce i ti, co byli na streamu, tak byli svědkem toho, že vlastně jsme streamovali, potřebovali jsme i pracovat a pršelo a oni nám psali SMSku, že nám skovali židličky, aby nám nezmokli, prostě úplně zvali nás na večeři, co jsme teda odmítli, protože jsme byli jako už myslím nějak po nebo něco. My jsme byli po večeři, no. Ale fakt úplně první zkušenost jako neuvěřitelná. A to nejlepší na tom je, že prostě všechno zadarmo. Stálo to prostě jenom to roční členství těch $30. Nekupovali jsme to navíc let, protože jsme si to chtěli zkoušet, protože oni těch jakoby zatím těch hostitelů, jo, řekněme ti, co mají ty pozemky, tak budeme nazývat hostitelama, tak zatím jich mají jenom něco kolem 1000 po celé Americe, což není jako úplně, jako není to málo na jednu stranu, na druhou stranu, jak je Amerika velká, tak je to docela málo, jo, takže chtěli jsme si to vyzkoušet, každopádně první zkušenost úplně prostě k nezaplacení, neskutečná, prostě takovýhle místo, kdyby jsme našli nějaký kemp, kdyby takový byl, tak by to stálo třeba kilo na noc, jo. A my prostě jsme tady byli dvě noci a napsali jsme jakože opatrně prostě jim SMSku, protože jsme prostě do toho byli úplně zamilovaný a nebyli jsme tady, byli jsme kus odsaď a plánovali jsme se, že se vrátíme fakt pozdě večer, tak jsme jim napsali SMSku, jestli by bylo možný prostě zůstat tady třeba o dvě noci díl.
A oni napsali prostě hnedka v zápětí, že úplně jako, že rádi, že prostě je to super, že mají taky rádi společnost a takový. Takže hele, za nás zkušenost úplně maximální, prostě pozitivní. A rozhodně se těšíme, že budeme využívat tenhle ten web, to bundokraswelcome.com, rozhodně častěji, že? Ještě možná řekl, že protože my vlastně byli i napojení na elektriku, dostali jsme napojení na vodu, takže vlastně úplně v plnohodnotné, jak by v kempu, měli jsme vodu, elektriku a to. Tady právě, že ono to jakože, bychom se jako rádi revanžovali, nevím, jak to funguje a tak, tak právě jsme to četli a třeba někdo si řekne nějaký donations třeba na elektriku, nebo třeba budou rádi, když něco uvaříš, upečeš, nebo prostě jenom řekneš děkuji. Je to úplně strašně individuální. My jsme teda zvolili větrníky, že my jsme zvolili větrníky. A tu ne, ještě sdělala tu kyselicu. Ještě dostali valeskou kyselici, tak si na tom pochutnávali, že to jim docela chutnalo. Takže vždycky zase to je super pro nás, že je pro nás obrovská pomoc na v létě, protože my musíme skrz toho malýho a celkově to vedro musíme fakt být po kempech, musíme být jako napojení na klimu, takže pro nás tohle to i těch bobech tady pár nocí obrovská pomoc, takže zase jsme rádi, že se můžeme revanžovat. Vemte si, že kdybychom fakt zůstávali v kempu za 30 doláčů na noc, tak 4 noci to je $120, což je přesně prostě tak. Masakr. No. A jak Terka říkala, že někteří třeba si řeknou jakoby, nebo prostě o ty donations na tu elektriku, tak to jsem četl a to je třeba, když prostě fakt je jako zima, když se topí, anebo naopak, když je léto a klimuje se a třeba chtějí 5 doláčů, což je prostě furt jako kdyby směšný, jo? Furt prostě zaplatíš 30-dolarový roční poplatek a pak prostě někde za noc zaplatíš 5 doláčů, což je úplně jako k smíchu. Samozřejmě, jo, my prostě budeme rádi jim dávat nějaký, jako nějakou pozornost, tak jsme nakoupili u nás nějaký suvenýry, schválně, jenomže tímhle těm jsme ten suvenýry nechtěli dávat, protože oni jsou původem od nás, jo. Oni pochází z Jack's Beach, což je od nás prostě, kde jsme bydleli asi 2-3 míle, prostě kousíček, a jejich dcera teďka bydlí v Atlantic Beach, odkud jsme prostě ale se odstěhovali my, že. No. Takže jsme si říkali, že jako dávat jim suvenýry z Atlantic Beach by bylo asi jako blbý, no. Takže proto větrníky. A myslím si, že to je docela fajný, jakoby vyzkoušet prostě, co si o tom třeba myslí a míci o takových věcech, jakoby český kuchyni. Přesně takže, tak. A hlavně tak? Je super, že vlastně zase my o té České republice povykládáme, zase o Americe, o těch rozdílech a tak, tak je to dobrý, že tady trošku dostaneme víc do povědomí tu českou naši malinkou republičku, že budu aspoň vědět teda aspoň, kde je, no. něco o ní. Ale ta... A ještě obrovská výhoda teda, jo. Že ti skáču do řeči, že máme možnost mluvit anglicky, že jo, protože jak jsme byli furt zašití doma, tak těch možností tolik nebylo, takže pro tebe úplně optimálka. Pro mě optimálka, protože já mám jako pořád jako bariéru mluvit, jakože rozumím všechno, domluvím se, ale prostě na nějaký téma třeba 2 hodiny mluvit, já nedokážu, vždycky si v duchu říkám, jak to řeknu, ale oni už jsou u jiného tématu, takže pro mě je jako fakt dobrý, no. A jsou fajn, že pomáhají mi s tou angličtinou, takže to je super, no. Já jsem ti skočil do řeči, ty jsi chtěla říct určitě, že ta Jen, že byla ta jejich dcera. No, ta Jen, to uvidíte ve videu, úplně jsme natáčeli, tak ona právě, jsme se bavili a ona, no, český Krumlov. Je to v České republice, český Krumlov, a my úplně, a ona jako byla nadšená, že se jí líbila, a to uvidíte všechno už ve videí, nějak to bude v dalším videu, myslím, ne? Já myslím, že to možná střinu, tady to nevím, uvidíme. Nebo to bude možná, tady to je jedno, prostě to uvidíte, jak nám to vyjde. No. Každopádně teda rodinka, úplně super brutální, nádherný barák, tady mají ty opět skutrů, prostě děcka tady úplně brutální vyžití, jo, takže fakt jsme z toho úplně unešení, nadšení a no, rozhodně no. Asi to z nás musíte vidět, jak to z nás sála, protože tohle je přesně to, na co jsme se těšili, že to nebude jenom to objíždění těch památek, ale právě takhle, jakože poznávat ty lidi, ten život, vůbec ten real American life prostě. Tak jsme rádi, že to konečně zažíváme a že, že už si to plníme. No. A tady vidíte prostě, že Florida, že to není jenom palmy, pláže, ale prostě hluboký lesy a prostě farmy, bažiny, že? Řeky, farmy a tenhle ten prostě redneck style tyho života. Jo, protože my, jak jsme sem dojeli v tu neděli, tak tady zrovna tamhle za váma, jakoby za tou kamerou je barák a nahoře na tom, na té terase byli borci a prostě popíjeli pivko a stříleli na terče odsaď, ne? A my přijeli a prostě tady se střílelo jak za války, ne? Rozumím, že my úplně, co to jako je, že? My jsme jako z města, my sice jako známe, jak zní jako střelba, ale ty vole takhle jako soustavná. A to kluci tady jako jenom střílí na terče a vždycky párkrát se střelil a pak jo, dobrý a to, takže... Ne, fakt je to zážitek a tohle to je právě super, zase o něco lepší, než třeba stát v kempu, protože ten prostě ten zážitek jakoby z toho je mnohem víc nezředěný. No. Do skecání, no, my se jdeme balit, jdeme zaháknout karavan a jedeme a pojedeme prostě za zvuku zdál. No. Zase nás čeká další 2 noclehy přes Bundokres Velkám, tentokrát máme být u nějakých 2 paní, takže těšíme se na to, jsme na to zvědaví. Zase vám řeknu zážitky. Jo. Mějte se krásně lidi, hele, čekujte Insta, všechno prostě, víte, co máte dělat a uvidíme se příště, hele, ahoj. Čau.